Jeho milost, císař Karel IV. Chce v tento slavný den zde, v královském městě Kadani, ocenit zásluhy mladého pana Václava z Wartenberka a za mnohá udatenství i věrné služby koruně jej nyní před zraky všech pasovat na rytíře. Buď požehnán každý den, kdy můžeme své věrné ujít. Nevadí to. Z úspěchů svých bližních se radovat a odměnit je. Vždy v ochranu ber slabé a utiskované. Právo a pravdu braň. Pro slávu křesťanství měj v srdci dobro a v duši pokoru. A se ctí služ erbu svému i korouhy české. To slibuji a Bohu přísahám. Ve jménu patrona české země svatého Václava, ve jménu svatého Michala a svatého Jiří, pasuji tě na rytíře. Pane Zlipe, jeho milost, císař římský a král český, tímto zve všechny urozené pány a paní, rytíře, ctihodné měšťany, jakož i lid ostatní, do sadu před branou svatou, kde umění jezdecká, klání rytířská i kratochvíle rozliče konati se budou. Nyní však jest vůlí a přáním jejich veličenstev mezi lid vejti. Kramáře i my...